Thank you.
Na těch malých je hezký, vole, vidět to, jak oni si každý chce na ten gol. Když to bude mě hrát, tak ne, on bude do tří borců, vole. Ale ne, to já si zasloužím, že si nezasloužím, že si nezasloužím, že si get it, you lose. Where have you gone, Joe DiMaggio?